Michel Gimpolet, Dominik Kuba, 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 brać. Tak, ten start byl trošku chybnější. Nebyla tam taková podpalovačka, ale tohle Dominik Kuba hned napravuje. Dominik Kuba je ve třetí jízdě, ve třetím měřeném okruhu tady v panenském týdni. Určuje ten výsledný čas, podle kterého se budou všichni rovnat. Dominik Kuba je ten, kdo nastaví. Velká ztráta a podání Dominika Kuby. Škoda, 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 ale velký potlesk pro tohohle hrdinu.